Upozornění. Všechny postavy jsou zcela smyšlené. V Praze teď nemůžou přijít na klub velké záhadě. Proč pískomily se jim samovolně usadili na hradě? Pískomil je lehký jako pápěří. Milošek zakousne ho po večeři. Sídle českých králů nemůže se vlézt špeky do sálu. Samo jediný Zemánek z Vysočiny. Pískomil je lehký jako pápěří. Milošek zakousne ho po večeři. Doprostřed povodňových pohrom jde. Pískomil dělal se reportáž těch hrůz skoro tak strašných jako pogrom. Ten týpek má vyrostku, páč vypil vodky vův. Pískomil je lehký jako pápěří. Milošek zakousne ho po večeři. Co je tohle za podivný pořádek? Když nízká šlechta pravomocí dosahuje na krále, vyřvává před hradem pískomilů řádek a mistr z toho má nervy v kanále. Pískomil je lehký jako pápěří. Milošek zakousne ho po večeři. Pískomil to všechno v klidu sleduje a tenhle ten mazátný se zvětuje.